Takže čau lidi, vás i tam u první video na tomto kanále a dneska si zahraju Fortnite. Akorát, že prostě budu muset jen hrát s common zbraněma. A doufám, že se vám toto video bude líbit. Když jo, tak prosím hoďte like, koment pro další nějaký video a nezapomeňte nahodit i odběr. Takže já myslím, že můžu jít na to a teďka asi budu padat, nevím kam ještě. Počkat. Jo, na tu přehradu budu padat. OK, takže tady se vyhýluju. OK, takže se vyhýlíme a teď jdu, jo, od tu druhu vezmu. Jo, tady nic nevezmu, protože akorát naboje, jelikož tam není nic. Common, tady už mám nějakou common zbraň, on je shotgun, takže tu vezmu a nikam půjdu. OK, takže asi jdu dolů, protože tam by něco mohlo, jo, tady na tom bude. Hej, tam někdo po mě střílí, tak jdu na něho. OK, pojď. To dám, OK. Nevidí mě, hej, dobrý, nevidí mě. Jo, OK, dobrý. A nic tady neměl, takže nevadí, ale akorát náboj jsem si vzal. Tady zase, ne, není. Tak, tady něco je. To je common, takže to beru, takže a ještě půjdu tam, vedle. Yes, tady jsou aspoň náboje. OK, tak někam půjdu. OK, tady někdo je. Na toho jdu. Toho budu hnedka. Jo, na 2 rány, dobrý. A zase půjdu dál, někam. Ještě si vezmu to SMGčko, protože to je taky to, common. OK, tak někam jedu. Jo, tady něco vidím. Jo, tady je Hot Twister. Jo. To je dobrý. OK. Teďka půjdu, přesně nevím kam, ale jo, za střelbou půjdu. Protože to je moje taktika, že jo. A OK, protože tady někdo určitě bude, takže hej, tady někdo střílí, už povím, tady někdo střílí. Tyhle, to je dobrý, to je hustý. OK, tady, kde je ten člověk? Čekat? Kde je? Ho teďka nevidím. Jo, tady je. Já jdu pryč teda a budu se snažit mu dát kill, takže zase ostavil, tak já to už teď oběhnu. OK, dobrý. Beru. A zase půjdu, jo, tam za to střelou, tam někdo bude, takže tam jdu. Doufám, že to zvládnu teda. Ale tady někdo bude za to stěnou třeba. Není, ale počkat, tady někdo už bude. Jo, tam už ho tam vidím. OK, je tam, on se zastaví. OK, běží tam. To dám. Pojď. Jo, to půjde. OK, yes, kill. Mám ho. OK, tam je ještě ten jeden. A tam s ním už někdo to je. Takže ty dám oba, snad. OK, toho skoro mám. Mám ho, yes. Ale má tady akorát rare zbraň. OK, tak ho přebiju. Jdu. Yes, na 1 ránu. Tak je dobrý. Ještě tam po mně někdo dá. Ty vogo. No. Tady je. Jo, to dám. Jo, na 2 rány, takže dobrý. Mám ho. Je to v čilu. OK, tak zase běžím dál asi někam. Než někdo, tam někdo dá. Ne, ty vole. Ale nevadí. Plně na první, když jsem se rozehrál, tak dobrý. OK, tak jdu na další. OK. Tak. Teďka to budu landit někam jako Lost Lake. Plně tam bude dobrý celkem. Ale když vlastně, nevím. Ale zas přemýšlím nad tím. A jo, vlastně já to, nevadí. OK, jdu dovnitř, protože tam by něco mohlo být. Už po něj dostřílí, no ty vole. To prdele. Pojď.
Yes, toho dám. To mě se do ní nejde trefit, tak tady skáče. Vůbec se hýbe, mě se do ní nejde trefit. Jo, yes, mám ho. A on i ty kamen zbraním přijde, že jsou celkem silný, nevím. A asi jo, asi to s nima stačí, ale nevím. Nevím, jak to je, jako, podle čeho se to třídí, jestli to podle síly, nebo to nevím, ale OK, tady nic není. A tak nevím. Jo, no a mně se třeba stalo, že jsem odešel, já jsem tam prostě přistál někde a byl jsem prostě 7. Jen z ničeho nic, prostě jsem tam jenom stál a zabila mě bouřka prostě. To se mi třeba stalo a nechápu jak, ale prostě se mi to stalo. OK, tak beru SMGčko. OK. Tady nic zase, protože to je jen rare a rare. A co to? Tyva, nevím. OK. Tak. Jo, tady si to doplním, že to někdo už použil. OK, takže jsem Sleeper City, tady by někdo mohl být a doufám, že tady nezemřu. Už jsou tady 2 lidi, tady jdou. No, že tady nezemřu, protože tady jsou celkem dobří lidi. OK. Máme málo životu, počkat. Toho ještě dám. To dám ho. Jo, pojď, jdu. Dobrý. Tam někdo dá, a ten mě dá. Aha, tady jsem to nějak syká teďka. OK, pojď. Jdu. Dobrý. Dám ho. OK, mám ho akorát tady. Počkat. Ne. Ty vole. Ale to bylo dobrý. No. Ty vole. OK, tak teďka to asi půjdu tak, že si dám už všechny zbraně. Když toto byla poslední hra, takže teďka si dám všechny zbraně a aspoň můžete vidět, že to plně nebude moc velký rozdíl, protože jako nehraju to úplně nejdíl, takže nejsem úplně ještě dobrý, nejsem dobrý moc, ale jako možná si z toho všimli, ale OK. Tak teďka půjdu ze všema a teďka mám na zbraně celkem štěstí, mi přijde, že tady mám hodně ty, nevím, co to je, to modrý, a prosím vám, jsou modrý, nevím, OK, tak tady by někdo mohl být, podle mě. Jo, je tam, někdo tam jede. Jdu na něj. Ne, on neuždí. Ne, ty, on neuždí. Proč? No, jo, trefuju se do něj. Jo, mám ho. Yes. Tak teďka se vyhýlil, protože mám už celkem málo těch chápak. OK. Jdu to vzít. Hej, a tady jsou celkem... Ne, má tady moc dobrý... Vezmu to, protože to je rare. Ta epic. To je jediný, proč pistol beru, jinak ji normálně vůbec neberu. A když je epic, tak ji prostě vezmu. Ale OK, tak tam někdo střílí, se tady vyhýluju. Jo, ale odberu, to je dobrý, akorát. Jo, shotgun taky beru, i když come on. Ale to nevadí, předtím jsem taky hrál come on a celkem mi to na poprvé vyšlo, podle mě. 33. není zase tak špatný, ale OK, jdu. Mně se do něj akorát nejde trefit vůbec, jak utíká, OK. Asi budu blíž k němu asi. A on zdrhá. Ty vole. No nevadí, teďka jsem se do něj vůbec netrefil, ale jdu za ním. OK, běžím, sprintuju za ním. Yes. Ale po mně mi zdrhne. Nevím, ale dal jsem mu. OK, dostal. Ještě mu dám. Yes, mám ho. Dobrý. Co tady má dobrýho? Fury Assault Rifle, nevím, asi to nebudu brát. OK. Tohle si vezmu, protože to má víc nábojů. OK, tak já jdu. OK. Tady někdo, tady auto. Já nevím, jestli mě nedá už teďka.
Ona mě dá, ne, no, ty vogo. A tohle všechno pro tohle video a doufám, že se vám líbilo a u dalšího video. Čau, čau.